Kámo moje, hele, dneska projedu tuhletu Suzuki. Kdo jste viděl to video, kde se montovalo vlastně úplně jiný zapalování, prakticky se vytvářelo, řekněme, svoje, jo, dá se tomu tak říct. A já tu motorku už jsem slyšel, už jsem se projel fakt jenom jakoby kousíček, jo, ale malinkatý kousíček, jenom jestli to řadí, to bylo celý, jo. A vemu jí ven, nastartujem jí, prostě na zahradě, chci se na ní projet, chci se na ní trošičku zablbnout. Jinak jsem zjistil, že ještě trošku blbne spojka, ale to je tím, že tam není kvalitní převodový volej. Myslím si to, protože jsem neměl kvalitní převodák, jo, a tam je, nevím, co tam teď je nalitýho volej, jenom, aby se to mazalo, myslím, PP90. Každopádně má objednaný motul, má objednaný motorex a aspoň ty voleje vyzkouším, jo, protože potřebuji vyměnit oleje jakoby ve více motorkách převodový, jakoby v moderních, nebudeme se bavit o nějakých kejvandách a tak, takže ty voleje aspoň vyzkouším, nebo oleje, abych to řekl dobře, takže ty oleje aspoň vyzkouším. Jinak, hele, náhledová fotka u tohohle toho videa, tak tu mě vygenerovala umělá inteligence a zadání bylo ošklivá Suzuki, jo, tak tato fotka je vygenerovaná umělou inteligencí. Jdeme na to, že uděláme reálný startík. Já jsem si říkal, že bych ji vzal tady na polňačku, ne kousek, ale já jsem se za ní normálně styděl, ne, fakt jako i na té polňačce, ale ona je tak ošklivá zatím, že já jsem se na té motorce, já bych se fakt jako styděl, no, na ní, no, prostě přišlo mi to takový divný, no, na ní, no, ale hele, kašlu na to. Máme si tě. Ale ten vejfuk, ten je tam jen tak, protože prostě tam nebyl, jo, vejfuk, když se ta motorka přivezla, už je to taky nějakou dobu teda. Jo, takže ten vejfuk tam je jen tak, aby to úplně tak brutálně neřvalo, ani nevím, z čeho je. A to, že víc kouří, ten motor se dělal, to bylo předchozím videu. A když ten motor je takhle ještě syrovej, nebo úplně syrovej, už není, jo, ale jako jo, je syrovej, nebudu kecat. Tak je vždycky lepší to trošku víc promazat. Jo, ale hele, jo, prostě fakt jenom provizorně. Slyšíte tu změnu toho zvuku, jo? Někdo mi říkal, nebo já nevím, to je nějaká Honda, mám pocit úplně to starý první CBR, ta 600, ale vejfuk, ten taky to řeší. No hele, pokecáme o té motorce potom, já se jenom tady projedu. A mám z ní brutální radost. A já vám řeknu, proč z ní mám radost. Vaši, krásně se ohřívá. Super. Jo, chladič, trubky, tohle všechno, válec, hlava. Nikde nic neteče. Ale super, já mu ještě trošku, těvahle koukaj hrabe, ne? On pojede do sprchy, ten pes dneska. Musím, přijde mi, že se to trošičku dusí v těch středních. Já trošku ochudím směs, malinko. A pak to zkusím ještě jednou. A ta spojka je furt taková... Já pak ty spojce něco řeknu, jo, ale... Prostě tam fakt obyčejný volej, takže motorex a motul otestujeme spolu dva oleje převodový. Mohlo bejt.
co? Já nevím, jestli mě slyšíte, jo. Už má větší volnobě. Pojka, jo. Možná má trošku větší volnoběh, ale jo? Já myslím, že jo. No a teď proč ty motorky? Mám vlastně takovou radost. Hele, jedna věc. Ta motorka prostě fakt to byl jen takový kousíček, abych i já pro sebe úplně to slyšel, protože to bylo takový poprvý teď, co jsem prostě na ní jel a nechci to vzít nikam dál, nikam na polňačku, nikam. Za prvý, tyba, to je fakt ošklivý. A za druhý, nemám ani kry zapalování. A nebudu v těle těch srágorách jezdit prostě nikde bez krytu zapalování. Nesmysl, mrkněte, jo. Ten vzorek ne, tam není, jo. To je silniční pneu, jo. Takže předu taky, jo. Prostě silniční gumy. Co ta motorka musela zažívat, to asi byly jako hrozný věci. Tak nějak už to mělo hezký zvuk, už se mi to líbilo. A ten vejfuk, ten tam samozřejmě nepatří udlou, tak tu vejfuk dělá hrozně moc. Každopádně já už jsem s Michalem alias MM Tuning řešil prostě vejfuk, laďáček na míru, takže hele, to bude v nerezu. Vejfuk bude udělaný přímo jako na tenhle ten motor, nebo ten koncový díl, ale mě jde i ozvuk, jo, nechci, aby to řvalo. To nechci. A z toho jsem prostě fakt vyrostl. A ten důvod, proč jsem vám říkal, že... No tak proč z té motorky mám radost? Radost je prostě pocit, který si vytvoříte v hlavě z něčeho. A i z maličkosti. Člověk může mít radost z maličkosti. A tuhle tu motorku, když jsem přivez, je to zhruba rok a půl, musel bych se podívat, na YouTube z toho bylo video, kvůli záznam. A na mém Hero už to je teda celá necenzurovaná verze. A to byla fakt jako sranda, jo, já jsem tam byl s holkama, no prostě, já jsem se fakt bavil u toho nákupu té motorky. Myslím, že ten prodejce se bavil jako prostě s náma, když to slyšel. A ty řeči, paní milujeme legendový. Tak já jsem ji viděl a říkal jsem si, tyjo, Suzuki 125 TSX, hele, tu motorku vůbec neznám. Tak jsem si po ní hledal nějaké informace, pak jsem volal tomu prodejci, těle za ní drobáky a těch TSX, těle těch 8-9 rok, tak ono jich je docela málo. Není to úplně rozšířená motorka. Samozřejmě není to vůbec žádná rarita, ale není hodně, je jich fakt jich i málo. A já jsem si prostě říkal, tyjo, to musí mít, ona se prodávala s tím, že jde nastartovat. Ale byl to brutální, ten motor komplet chrastil, hele, video z generálky a proč tam byl problém s tím motorem, tak to je všechno na YouTube, je to tak 14 dní starý video. A já jsem si říkal, jo, tu motorku chci si ji prostě udělat a chci si ji udělat tak nějak prostě podle sebe. Motorku na nějaký blbnutí a aby už se ho trošku hejbalo. Tohleto TSX má 16 kW, není to ještě omezený 11 kW. Takže už se to hejbe fakt zajímavě. Už ta motorka, už to, není to žádný lenochod. Když to srovnám třeba s tím MTXem s 80, tak je to, nejde to srovnat, nejde. Jede to stokrát, to jede líp, je to stokrát živější, má to lepší spodek, prostě všechno. A ten pocit, když prostě si tu motorku přivezete, začnete dělat ten motor a zjistíte, že tam fakt jsou nějaký problémy, že jak bylo vysypané ložisko na klice, hodně vysypaný, tak stator nebo rotor drhnul o stator, o cívky. Zničilo to alternátor, zničilo to zapalovací cívku, ta cívka vám rovnou vyskratovala CDIčko, takže se naskytly další problémy. Ve finále se tvořilo, řekněme, vlastní zapalování prakticky. Na to video se taky můžete mrknout. A když tyhle ty problémy všechny prostě překonáte a slyšíte poprvé ten zvuk té motorky, poprvé se na ní projedete a ať vypadá takhle, jak vypadá, tak je to ten wow pocit. A já z toho mám opravdu radost, jak malý kluk, jak prostě 15-letý dítě. Nebo já nevím, ale já když jsem poprvé sednul na moji první motorku na stadiona S22, kterýho jsem dostal od dědy, bylo mi 12 let, tak já ten pocit teď mám jakoby pořád.
A já si myslím, že mě tyhle ty pocity, ty radosti, takový toho, je super, ty už to jezdí. Hele, já to budu mít třeba v 50, v 60, prostě pořád. Pokud nám to EU nezakáže, tak jako jo, prostě jo. A mám z toho radost, protože tu motorku si člověk jakoby tvoří tak nějak sám. Já mám třeba známýho, který on taky dělá motorky, sbírá motorky a on prostě tu motorku rozebere celou, odveze věci na lák, odveze motor na generálku, odveze věci na chrom, pak se mu to všechno sejde dohromady, zrenovovaný ty věci, pak si zavolá dalšího týpka, který mu to všechno prostě smontuje dohromady. A on z toho radost taky má, což je dobře, ale já bych z toho asi tu radost prostě neměl. Neměl. To potom by to postrádalo jakoby ten význam. A je pravda, že já když jsem ukazoval i to video, když jsem jí přivez, tak mě tam někdo psal, jakože to je vrak, jestli to má smysl. No, on to smysl nemá. Nemá, jo, protože to úsilí, co člověk do toho vrazíte, tak to úsilí se vám nikdy nevrátí, ale to úsilí vám právě tvoří tu radost. A hele, tak by to mělo být. Každopádně, co se teď s tou motorkou bude dít, je to úplně jednoduchý. Ještě jsem vás chtěl požádat. Nemáte někdo na TSXO kryt zapalování? No, blbě se to schání. Vím, ty díly jsou prostě problém. Ale to se prostě nějak sežene. Musí se prostě sehnat do jara času dost. A ta motorka se teď celá rozebere. Ano, ona se smontovala, aby se mohla rozebrat. Když se rozebere, ale jenom se vyndá motor, s ním se nebude dělat vůbec nic. Nastříká se rám, opraví se nádrž, vyklepe se, nalakuje se, nalakují se plasty, sedačka, hele, asi budu schánět jinou, nebo jestli molitán a zkusím si ji potáhnout sám. Potahoval jsem ji na té Hondě na tom MTXu, tam se to docela povedlo, sice na půl dne práce, ale ta sedačka vypadá dobře pořád. Takže jo, takže ta motorka se tak nějak, já úplně nechci říct renovuje, jo, ale dá se prostě dohromady, dodělá se maska, světla, dobíjení, blinkry, už to mám nějak na nás poscháněný ty věci a aby byla na jaro hotová a chci mít takový podle sebe. Takže se na to zvědavě, jestli se mi povede hlavně sehnat ten kryt toho zapalování. Jinak ještě k té spojce, to jsem vám zapomněl říct, ta spojka a ona tam funguje fakt skvěle. Tam je takovej vypínací, já nevím, jak se tomu říká, ploška, vypadá to jak podložka, vlastně na válečkách, je to na principu ložiska, který vám zatlačí do toho vnějšího spojkového talíře. A jak je to všechno na těch válečkách kluzný, jsou tam mazné drážky, tak se to všechno koupí ve voleji a funguje to skvěle, ale je to nastavený dobře, protože ono, ten váleček, jakoby celý, ta celá část, tak ona se vám má dotýkat toho spojkového talíře a má se na tom volně otáčet, což funguje. Páčka spojky tam má 1,5 mm vůli, jo, tady, aby to lanko, když tu spojku pustíte, tak aby bylo úplně volný, jo, nesmí být vůbec v záběru. Takže takhle to je, ale ta spojka někdy vystaví líp, někdy vystaví hůř, je to takový, jo, někdy prostě se ji úplně nechce vystavit. Když třeba dvakrát promáčknu, tak se to pak zlepší, pak to funguje normálně. Myslím si, že to dělá olej, musí si to vyzkoušet. A jak říkám, tam je fakt obyčejný převodák, jo, a to je špatně, jo, prostě není to kejvanda. Takže já vyzkouším ten název mě vypadlo, říkal jsem to na začátku videa, ten olej a ten motul. Aspoň budu moc mít jakoby nějakou sám pro sebe zpětnou vazbu o těch převodových volích. Hele, OK, já už vás nebudu nudit, přátelé, budu rád za odběr, budu rád za like, budu rád prostě za všechno. Uvidíme se spolu příště. Mějte se hezky, zatím ahoj.